kočka vysedá a každý ví, co má na starost. Tautu se dostavuje zdravotní, se všemi věcmi, které potřebuje při ošetření zraněný kosov ve vozidle, provádí komunikaci se zraněným, v jakém stádiu zranění je a jaký typ ošetření bude provádět. Hasiči se připravují vyprošťovací zařízení z navijáku. Strojník nastartuje přístrojový vyprošťovací. Tak, nastartováno, jak vidíte, zasahovat budou oba přístroje, jak nůžky, tak rozpínák. A jeden hasič, jak vidíte, se snaží vypáčit nebo udělat mezínku mezi předními a zadními dveřmi. Zadní dveřmi, pomoc a rozpíná to.
velitel zásahu přináší vozidlu nosítka pro naložení zraněného. A když je to odstřížení slov prostředního sloupku mezi těmi a těmi dveřmi, aby byla lepší manipulace se vyprošťováním zraněného.
otvírák na konzervy. Ale vidíte mi tady, zlomíme ji a pak ji dostřídem celou. Tak a takhle se otvírá střecha a dělá se dočívat a priorit.